Super Mario Bros. 2 na Mega Drive. To je hra, kterou teďka budu hrát a spouštím ji s předsudkama, protože nemám Mária rád. Tenhle starý ještě jakž tak jde, úplně ten starší v Donkey Kongovi byl super, ale všechno novější a tady ten... Hlavně to novější, to se mi nelíbí a nenávidím to. A tohle nemám rád hlavně proto, že ho všichni oslavujou a přitom je to ošklivý minimálně, i když to bude hratelný. Já jsem na to zvědavý teda, jestli to bude hratelný. Abych si to konečně zažil na vlastní kůži, protože maximálně jsem hrál vždycky jeden level a pak jsem to zahodil. Takže uvidíme. Ale je to na Mega Drive, takže nevím, co to bude zač. No, vypadá to ještě hůř teda. Vypadá to nějak moderněji, co to znamená hůř? Jako líp, ale hůř. No nevadí, já to přežiju. Uvidíme. Ježišmarja, to je Mega Drive. Ten zase musím ovládat na ovladači, já mám vypojený. To musím znova spustit. Takže já to vypínám. Vyndávám flash disk, který je celý rozžavený, i když nic nedělá. To je taky zajímavá věc. Zapojuju prodlužovací USBčko. Neudělalo to žádný zvuk. Což mě trošku děsí, protože mi zase nebude fungovat ovladač, že jo. Takže zkusím to spustit. Jo, funguje to. Ale ještě to nemám připravený. Ještě to nezapínejte. Dobrý. Ježišmarja. Tak já jsem se netěšil na ten originální díl a dostal jsem nějaký tady ten vylepšený, který je už hrozný, už i hratelnostně. Já jsem čekal aspoň, že se mi to nebude líbit jenom jako vzhledově. Ježiš, to je úplně divná hratelnost. To nevěřím tomu, že takhle se to ovládá i normálně. No, tak to ne... To zase nic nevím, protože to je úplně jiná hra. Ta muzika hrozně vylepšená. Úplně divná. Ježiš, to je nějaký rychlý. No, tak jsem se zmenšil. Tohle je jako bonus, že se přebliknu do většího rovnou a můžu rozbourávat hlavou kostky, to je sice hezký, ale to není žádná animace. Jenom hned jsem větší a hned... To je nějaký strašně splašený. Jsem smrtelný. Nějaký čas. Nemůžu do tohohle líst. Nemůžu. A do tohle. To jsem skočil vysoko teda. Dostanu bonus za čas. 8 penízků jsem sebral. Grafiku to má pěknou. Ježíš, tenhle ten ksicht, já to tak nemám rád. S tou čepicí, s tím M-kem. Jsem si vzal něco. Aha, můžu střílet. Má to hrozně splašenou hratelnost. Čekáte, jak tam vylezu? Vylezu takhle. Takhle tam nevylezu, ale něco. Mám odrážecí střely? Ne, prolítávající. Jo. Naváděcí. To pozadí, to je sice super, že je to pozadí takhle krásně barevný, jenže je strašně nepřehledný. To je přesně ten problém těch vylepšených her takzvaně. Stejně jako třeba Bubble Bobble, první díl, super věc. Černý pozadí, parádní hra. A druhá věc, druhý díl, Bubble Bobble 2. Prokreslený, barevný, nádherný pozadí.
absolutně se to nedá hrát, je to strašně nepřehledný a grafika tak vylepšená, že to vypadá hrozně. Úplně jiná hra. A ten samý případ je tohle, podle mě. Připojit, já se připojím. A to nejenom, že ta grafika je tady vylepšená, ale ta hratelnost je podle mě zkažená. Já sice nemám Maria rád, ale věřím tomu, že ta originální hra se dá normálně hrát, že to má normální hratelnost, a ne tohleto, co to je, tohle skákání, že takhle skáču. To je, když držím dlouho, když držím málo. Nevím, tomu nerozumím. A teď já jsem se připojil, ne? To jsem zase tady na začátku někde. Dobrý, no, tak už jsem mohl mít střílení, jenže já mám skákání na kolečku a střílení jsem měl na X, nebo co, prostě úplně blbě. To mě zabije. A nebo možná, proč tyhle ty hry nemusím, je ten důvod, že jsem hrál na Commodore 64 a potom na Amize hru, která skopírovala Mária, jmenuje se to Great Giana Sisters. Jsem tomu říkal Great Giana. To je vlastně úplně to samý, akorát, že se tam chodí s holkou. A je to jedna z nejlepších her oproti Máriovi, teda, bych řekl. Přitom je to vlastně kopie, úplně podobný. Ale to dnes, tohleto, co to bylo? Jak to, že nemůžu ničit hlavou? Víc jsem vysoký, ne? Nebo nejsem? Já ani nepoznám, jestli mám ten power up. No nemám, no. To v tom originálním Mario aspoň bylo poznat, že jsem byl tak hnusně vysoký. Tady o trošku vyrostu a ani to nevím. Ale v Great Gianě je to poznat jasně, protože bez power-upu nemá trvalou. Takže nemá ježatý vlasy. No, takže musím se trošku snažit, abych se někam dostal, ale tady na tom pozadí není nic vidět. To je úplně příšerný. No, tak ještě mě trefí, že jo, nedělá to ani žádný zvuk. Když se sebou knu do hlavy, no to... Obyčejný skočení někomu na hlavu je problém pro mě. Tady v té hře. No, připojím se do prvního levelu, opravdu chytrý. Nad tím musel opravdu někdo přemýšlet. Já nevím, tohle nemá hratelnost. Já jsem, jako... Sice Mária nemám rád, ale na druhou stranu jsem se těšil, že konečně přijdu na to, že si to pořádně zahraju, protože jsem ho nikdy pořádně nehrál. Konečně přijdu na to, jestli opravdu ty lidi to opěvujou, protože je to tak strašně dobrá hra, anebo jenom proto, že to všichni říkají. A já to nezjistím, protože tohle je úplná ptákovina, tohle nemá s původním Máriem nic společného, a se nedostane na tu plošinku od to. No je to možný. Ještě to klouže. Ne, já to chci, ten otazník. A hele, tak to mám ještě skočit nahoru, jo. No, jsem teda zvědavý. Když já mám takhle otočený do ovládání, tak to asi moc... Ještě jsem si to rozbil a nemusím tam zkoušet skákat. Tak tohle teda... Ať jsem si nemyslel, že normálnímu Mariovi bych dal, ať se mi nelíbí akce, že bych mu dal odpad, tak tohle je teda kandidát na odpad rozhodně. Tou hratelností, tou ovladatelností. Grafika je pěkná, ale ovladatelnost nula. Neodráží, já jsem říkal z Great Giany, že když si, že mám vylepšený střely, že oni se odráží od zdi.
Nebudu si brát penízky, radši ať mám tohle střílení. Ať nemusím nikomu skákat na hlavu, ať ho zastřelím. Sakra. Tady musím dělat přeskok, tak já si to nejdřív takhle vymlátím, abych se... Já neumím jít ani rovně. Kytka, bude se střelit. Doufám, že se tam neobjeví znova, když už jsem jednou se střelil. Budu tomu věřit? Dobře. Tady nevím, jestli jsou bonusy, když spadnu do díry. V Great Gunně, tam když byl bonus, tak tam byla taková plošinka dole, trošku neviditelná skoro. Bych věděl, že tam mám skočit. Já to přežil. Jsem přežil nějaký skoky. Zázrak. Word 1-3. Spadni. Přitom taková hezká grafika. Sice ta animace těch mincí, jako dva framey. Strašný, ale jinak grafika pěkná. Hratelnost příšerná. Nechci ten bonus radši. Až umřu, tak se musím podívat, jestli je pod tím podepsaná nějaká firma, nebo jestli to je nějaký nelicencovaný. Protože tohle, tomu se mi nechce věřit, že by tohle bylo licencovaný. Spadnul. Padal nějak divně. Za to já jsem padal dobře, no. Tak teď jsem skončil, protože nemám střílení, tak to je už konečná. Někomu skočit tady na hlavu se nedá. No, teď ještě budu spěchat. Takže to dopadne takhle, takže nesmím spěchat. Musím si to užít. Budu tady půl hodiny čekat, až on se uráčí spadnout, tak tady se vrátím, až polezou. Vrátím se, nemá smysl se mu zkoušet trefit na hlavu. No co je zase tohle? On mi nešlo skákat. Se připojím, jestli budu tady dál. World 1-1, dobrý. Počkat, já se chci podívat na tu firmu, protože tomuhle nevěřím, že je normální hra. Ten kritizuje nějakou spatlaninu, kterou někdo udělal na koleni, ne? Takovou dálku. Ježíš, já jsem se mohl zabít voně. Já jsem chtěl skočit do první díry a místo, abych se zabil o nepřátele, tak jsem čekal na tu díru až, abych viděl začátek. Ještě ta animace toho běhu, to není ani animace běhu. Já se nechci připojit. Já jsem to chtěl odmačkat. Ještě jednou mě zapte. Tak a naposled a teď už... Já nebudu radši mačkat nic. Já bych to odmačkal třeba... Xem. By mohlo zabrat, ale ne, nebudu. Já chci vidět... toho, kdo se pod to podepsal. Nikdo. Aha. Takže moje kritika padá na hlavu komu? Nějakému patlalovi čínskému, který to vokopčil a chtěl, abych si já myslel, že je tohle nějaký oficiální Mario, jenže já jsem hned poznal z té hratelnosti, že to není nic oficiální. Takže ještě si to chvíli zahraju. Mě bylo divný, že by na Mega Drive byl Mario. Když je to od Nintendo. A tady je zase vidět, jak se všichni furt brání tomu, nekopírujte všechno, nekopírujte nám hry, nekopírujte písničky, to nesmíte, nekopírujte filmy, nic nekopírujte. Já když jsem řekl včera ráno ahojda, čahojda, tak nikdo už to nesmí říct, protože byste to okopírovali. A já na to mám patent. A tady je jasně vidět názorný příklad. Když to někdo skopčí úspěšnou hru, která předpokládám, že má nějakou dobrou hratelnost aspoň, nebo lepší,
kdyby to byla úplná blbost ten Mario, tak se z toho nestane takový fenomén. Takže to okopčí někdo a myslí si, že to je, jako je v pohodě, že bude mít ten úspěch. No nebude, vznikne z toho takováhle kravina, protože on to vůbec neumí, on umí jenom kopčit. Neumí udělat dobrou hru, tady je to vidět. Takže proč si prostě nemůžeme mít svobodu a každý ať si kopčí, co chce. Protože pak to dopadá takhle. Někdo okopčí hru a nestane se z toho Mario novej, nebo lepší. A pokud jo, tak to jenom znamená, že ten původní byl blbost, nebo horší, tak bychom měli tu lepší věc teda. Jsou samý klady, no. Ale ne. No to zabilo. Zabagovaný, nehratelný, příšerný. Grafika předpokládám, že nějakýho... No to nemá cenu tam skákat. Já jsem zkoušel jako najít v tom nějaký systém, ale teď vím, že v tom žádný systém není, že je to prostě jenom kopírka, bezduchá kopírka. Kde ty lidi umějí skopírovat jenom to, co vidějí, ale ne už to gro, jo, co dělá tu hru. Tak asi funguje to na ty lidi, kteří to vidějí na obrázku nebo dřív viděli a je, Mario, to si koupím, tak dobře. Nechali se nachytat, koupili si blbost. No na to to asi bylo udělané, no, takže jim je to vlastně jedno, že je to blbá hra. No, no tak, ale o takových lidech se nebavím, kterých je to jedno. Stejně bavím o tom, když chce někdo udělat dobrou hru. No to nemá cenu, to je prostě... To možná ani nemá cenu, aby na tom Rotax máme byly tady ty hacky, protože nemá cenu takovýhle hry hrát, to nemusí mít ani konec, může to být. A hlavně je to úplně nehratelné, ale to by zase nevadilo, kdyby to byla originální nehratelná hra. Vůbec nemá cenu takovýhle hry jim dávat pozornost, vůbec je hrát a soutěžit v nich nebo něco. Když to ten vývojář myslel jako dobře, a jenom se ta hra nepovedla, nebo na to neměli peníze, nebo z nějakého důvodu to prostě nevyšlo. To dokážu pochopit. A dokážu si to i zahrát. A i když tohle je jenom kvůli prachům. Tak to je o ničem. A navíc se ještě nikam ani nedostanu. Já se zkusím dostat, nedostal jsem se do druhého světa, a teda dobře. I když to skopčili, tak museli vynaložit nějakou snahu nulovou. A ne, dobře, to bych zase kecal nulovou snahu. I na tu kopii musí vynaložit nějakou snahu. Takže já budu mít snahu se dostat aspoň do druhého světa. To se mi asi nepovede. No a když tam půjdu ze začátku, no, tady všechny tlačítka dělají připojení, jo, takže odmačkat to nejde. Dobrý. Podle mě je to vykradená grafika z nějakého Nintendo do novějšího, nějakého DS, nebo z něčeho takového. Mi spadne na hlavu. To je tak, to je hlavně nehratelný a díky tomu je to strašně nudný. Si tady nemůžu trefit ani na plošinku. To snad ani nejde naprogramovat, aby to takhle nešlo hrát. Proč je tady ta plošinka takhle zbytečně jen tak, prostě je tam peníz, tam by měl být bonus, když je tam takhle speciálně. Předpokládám, že úplně nahoru skočit nejde ani. I když v normálním Mariovi to šlo jenom, když jsem se pořádně rozeběh, mám takový pocit, já jsem to nikdy neskoušel. A myslím, že jsem to někde viděl na videu. No,
chci se podívat aspoň do toho druhého světa. Jenže já nemám nic, já nemám ani hlavu, že jo? Já nemám vybourávání. No, nemám. Tak to asi těžko bez těch střel. To se nedá. To se nedá rád. Tohle to pokosí všechno přede mnou. Tohle podle mě vzniklo omylem. To nemohli naprogramovat umyslně. No a co tady mám dělat? Jako tady se praštím do hlavy, zajedu do díry a je po mně. Na druhou stranu, když si teďka pustím skutečného Mária, tak to budu jenom asi vychvalovat. Po tomhle. Že to té hře vlastně pomohlo. Další plus kopie. Pane bože. Já to udělám jinak. Půjdu horem. Snad by to někde mělo jít. No dobrý, dobrá věc, další. Takže teď tady můžu stát tak rok v kuse a budu mít největší skóre. Tak když se dostanu tady nahoru, já nemám hlavu. Já to nepoznám prostě, asi nemám, no. Nemám. Jak to, že nemám, když jsem si tady bral, ne? Tohle nejde zabít. Nejde. V takovýhle vejšce to prostě nejde zabít. Bonus. Tak, teďka mám střílení po dlouhý době. A teď, když neudělám blbost, nikde se nezaseknu nějakou chybou zase, nespletu si tlačítka, což se bohužel stalo, tak už ani nemusím říkat, co by se mohlo stát, ale nic není, respektive jenom penízek. No. Do toho druhého světa se ale dostanu. Tamhle mi koukají nohy. No ale jak já tohle mám nazvat? Tohle přece nebudu. No to jak nazvu speciálně. Dehonestačně. Já mám hlavu. Jenže tudy. Tam nevyskočím. Nevadí, ale žiju. Zatím žiju. Jenže já nemám střílení. Oni možná ty kytky zajedou a už nikdy nevyjedou. U normální hry by vyjeli. Minimálně do té doby, dokud bych je nezabil všechny. To se nedá ovládat. Pochybuju, začínám pochybovat, že se do toho dalšího světa dostanu, protože tohle překonává všechny meze. Zkusím jí hodem. Dobrý. Hodem. Sakra. S tím jsem nepočítal. Ajajaj. Bych mohl taky skočit nahoru. To by mohl být nějaký bonus, hele. To myslím v originálním Mariovi bylo. Oni to dělali přesně podle něj, jo. Když půjdu třeba sem. Nebo v nějakým Mariovi jsem to viděl. A dolů. Hele. World 2.1. Jsem se portnul do dalšího světa. No tak aspoň si tam nemusím dostávat, už tam jsem a můžu to konečně vypnout. Tak.
asi vyžeru, sem zase nebudu mít skočit, naštěstí na poprvý, to nevím, co se stalo. Tvrdý šutr. Mám 79 mincí, jo. Tohle bych si chtěl vyžrat. Zmizej za obrazem, nezmizej. Tak chtěl moc. A tady za tím obrazem, tady zmizej. 86. Si dostanu život. Kde mám nějaký život? Já tady ani nemám životy. Proč? Taková zbytečná věc, ukazovat hráči, kolik má životů. To něco vyjede, jen co to přeskočím, že jo? Vítejcí škeble. To byl zázrak. 99. Pak se to přepne na nulu a nic. Ach jo. Tak tohle si ani ten chudák Mario nezasloužil. Takže tohle je kandidát na vymazání. Protože takovýhle opičárny vůbec nechci. By někde byly. Plave ve vodě. Level ve vodě. Skákáním plavu nahoru. Já budu plavat úplně nahoře a nic se mi nestane, ne? Pták pod vodou, jo. Viděl jsem dobře. No je to pták, podle mě. Ještě teda vyplejtovám všechny životy tady. Co když půjdu takhle spodem, aha, tak narazím tady na ty korály. Jdou pořád po mně. Jak jdu nahoru, tak jdou po mně. Jak jdu dolů, tak jdou vlastně taky dolů. No. Nahoře to bylo úplně nejbezpečnější. Ale jdou dolů ty medúzy, nebo co to je? Jenom svisle, když jdu nahoru, tak oni jdou šikmo. Ježiši, ptáku podvodní. No tak já myslím, že to stačilo, už to nikdy nechci vidět a z Rotaxmame to smažu, akorát, že nevím jak, protože na Rotaxmame nejdou mazat hry. Takže ji budu muset vymazat ten jeden rekord, co tam je, a přejmenovat tuhle hru na nějakou jinou, která tam není, kterou jsem nepřidal. A ji přidám místo toho. Takže všechno o téhle hře už jsem řekl. Je to kopie. Jako, aspoň si to myslím teda, jo, protože tam není napsaná ta firma, která to vyrobila, a navíc je to hra z Nintendo, která je na Mega Drive, což je nějaký nesmysl. A hlavně, je to úplně nehratelný, tohle nemohli dělat ani schválit ty původní vývojáři. No, víc mám takový pocit, že původní Mario se jmenoval Super Mario Bros. A ne 2. Ale to už nevím, to opravdu netuším. Tam se mi to tak zdá. No, takže tady je vidět, že když se kopíruje hra jenom proto, že je úspěšná, aby oblbli lidi, tak oblbnout je můžou jenom obrázkem, ale rozhodně ne tou hratelností, že jo, protože až je mi to teda divný, že to někdo dokáže takhle zkazit, jo. To je mi taky trošku záhadou. No, to musí být asi taky talent. Neumět to tolik. No, prostě hrůza. Hrůza, neovladatelný, absolutně neovladatelný. Už jenom skočit na plošinku u plošinovky, kde se skáče na plošinky. Tak tady je problém skočit na plošinku. A to nemluvím o tom skočit někomu na hlavu, abych ho tím zabil. Cokoliv tady seberu, nemá jako žádnou animaci, žádný zvuk, nic. Prostě to seberu a hotovo. Mám to hned. Když si seberu všechny peníze, což asi nepředpokládali, že někdo dokáže, tak se jenom vymluvujou. Možná dostanu život, nevím, protože nikde tady nemám napsaný.
No, příšernost. Takže to je asi tak všechno k vošklivým, nelicencovaným kopiím, který dělají neschopní lidi. Řeknu, kdyby chtěli udělat kopii, jako je Great Giana Sisters, to znamená vzít nějakou úspěšnou hru a pořádně ještě vymakat, udělat tam to, co tam pořádně není, a udělat ji lepší, jako to udělali oni, tak to je super. Ale tohleto... tohle je příšernost. Takže já to vypínám. No jako čekal jsem, že si aspoň zahraju toho Mária konečně, když se mi do něj nechtělo. Ale aspoň bych si ho poprvé pořádně zahrál. No, dostal jsem tohleto. To je špatný. Takže můžu losovat další hru na příště. Takže, ale aspoň jsem odhalil nějakou hnusnou, nelicencovanou hru, kterou můžu teďka vyřadit. To byl Super Mario Bros. 2. Odstranit řádek. Vezmu si platformy a vylosuju něco dalšího, tentokrát licencovanýho, doufám. Nebo aspoň dobrýho. Ne všechny nelicencované hry jsou blbosti. Znesu. A nanesu. Nanesu to bude hra. Jmenující se následovně, a to Darkman. Vůbec neznám a vypadá to jako dobrý název. A potom dva náhradníky, což je Mission Cobra, to zní jako letadlovka. A druhý náhradník je Fantasy Zone. A mám dojem, že tohle jsem hrál na automatech. Taková nějaká pohádková, možná letadlovka nebo něco takového, nevím. Ale já budu hrát Darkmana. A tady se můžete podívat na seznam videí, případně pořídit nějakou odměnu. A Darkman, temný muž, to bude určitě nějaká plošinovka. To je asi tak všechno, co mě k tomu napadá. Tak doufám, že to už bude nějaká lepší hra. Má to takový jednoslovný název, takže to zní docela dobře. Takže uvidím. Ale myslím si, že horší než tohleto, než tahle kopie, Mária, to nemůže být.